Polsko si připomnělo 75 let od ruské invaze. Proběhla v souladu s tajnými dodatky k rusko-německému paktu. Všechny krutosti i zločiny zůstanou navždy. Polsko si připomnělo 75 let od ruské invaze. Akce, která se odehrála 17. září 1939, zahájila druhou světovou válku v Evropě. Proběhla v souladu s tajnými dodatky k rusko-německému paktu.